Soustředěná ofenzíva na východě a jihovýchodě Ukrajiny zatím ruské armádě nepřinesla významné územní zisky. Svádějí se tuhé boje o každý kousek území. Ukrajinské obraně se daří na mnoha místech odrážet útoky nejen díky zbraním dodávaným ze západu, ale zřejmě také díky spravodajským informacím, především od spojených států. Zastavení či zpomalení postupu ruské invaze vede ke spekulacím, co by mohla Moskva ještě nasadit ke zlomení ukrajinského odporu. Pomohla by Rusku všeobecná mobilizace, dobrý poslech přeje Jan Bumba. Interview plus. Postem interview je dnes bývalý náčelník generálního štábu armády České republiky Jiří Šedivý, který v současnosti působí na Vysoké škole Cevro Institut. Dobrý den. Dobrý den. Ukrajinská strana v posledních dnech hlásí mimo jiné ruské ostřelování Chersonu oblastí severně od Iziumu, stejně jako Severodoněcku, Propasne nebo Limanu. Jak byste popsal ten současný stav na východu ukrajinských bojištích? Já si myslím, že Rusové v rozporu s některými jinými vyjádřeními tu svoji ofenzivu začali. Ta ofenziva vždycky má několik fází, a ta fáze současná to je likvidace infrastruktury, zařízení, které mohou podporovat pohyb vojsk k podpoře těch bránicích se uskupení, které Ukrajinci mají rozmístěné jak na té své východní části, tak na části jeho východní. A to bombardování, které prováděno ať letecky křídlatými raketami, případně dělostřeleckými palbami, tak to skutečně má za cíl připravit podmínky pro to, aby mohly ty pozemní síly, především mechanizované a tankové jednotky, proniknout do větší hloubky. Jak se jim to podaří do budoucnosti, nevím. Zatím se zdá, že Ukrajinci jsou na to dobře připraveni a že se nepodařilo zničit větší část těch bránících se vojsk, i když pravděpodobně i tam dochází už ke kritickým okamžikům. Jak dlouho může tato fáze trvat, tedy to ostřelování různými zbraněmi? Může to být třeba ještě tedy týdny, protože v nějakém okamžiku přece musí dojít i munice, nebo ne? Tak nevím, do jaké míry dojde munice, vzhledem k tomu, že neznáme, jaké jsou za prvé zásoby, které ano. si Rusové připravili, a za druhé, jaké jsou ty výrobní kapacity v Muniček a případně dalších jiných závodů, které vlastně dodávají náhradu za tu zničenou zbytěné zbraně, případně vystřelenou munici. Ale to nemůže trvat do nekonečna. Samozřejmě, že já si myslím, že v současné době už došlo k tomu, že Rusové jsou za určitým horizontem, protože ta doba té, to toho ničení, té paledné přípravy, ta už trvá relativně dlouhou dobu. Takže buď se skutečně už rozhodnou pro něco zásadního, anebo se prokáže, že se skutečně nejsou schopni nějakou soustředěnou a velmi účinnou ofenzivu zahájit a potom budou muset hledat takovou cestu, která ještě bude pro ně schudná omezit své bojové aktivity a s nějakým pompézním a vyhlášením vyhráli jsme přece jenom, ale odejdou z bojiště poražení. Jak se vám, pane generále, jeví ukrajinská obrana v této fázi pevná? Já si myslím, že ukrajinská obrana byla dobře připravená. Víme, že dostávají Ukrajinci řadu informací ještě od spojenců, takže jsou schopni se dobře připravovat, dobře manévrovat. Ukazuje se, že přece jenom nejenom ten morál, o kterém jsme se vždycky bavili jako o hlavním aspektu schopnosti Ukrajinců se bránit ruské agresi, že k tomu ještě přichází i ta takové dobře zpracované vojenské řemeslo, i když je potřeba také uvést, že přece jenom ta délka už intenzivních bojů naznačuje, že potřeba i Ukrajince, aby začali měnit svá vojska z pravidla po měsíci, maximálně dvou měsících, intenzivní bojové činnosti, ty útvary na prvním sledu jsou vyváděny k tomu, aby se počinuli, aby se doplnili a podobně. Takže i tohoto Ukrajince čeká a uvidíme, do jaké míry ta další fáze, to znamená nasazení těch dalších vojsk, udrží tu kvalitu válčení, jako to bylo v té první fázi této války. A je něco na té ruské straně, co by Pomohlo k prolomení obrany. Já jsem zmínil na začátku třeba možnost všeobecné mobilizace, což je věc, o které se spekuluje třeba v souvislosti s 9. květnem, ze kterého Rusové učinili takový pomalu až mýtický den. Pokud by opravdu došlo třeba na všeobecnou mobilizaci v Ruské federaci, bylo by to něco, co by mohlo výrazně pomoci? Já si nemyslím, že by Rusové přistoupili k všeobecné mobilizaci. To už by byly skutečně už úplně nad s těmi silami, i když přesně neznáme situaci, která momentálně je. Ale k nějaké dílčí mobilizaci vybraných ročníků, případně profesí, dojít může. V první řadě ale potřeba si uvědomit, že Rusko se vrátilo zpátky k tomu, co dělali i v minulosti. Kvalitu nahrazují kvantitou. Takže jestli někde, dejme tomu Ukrajinci, ale i třeba naše metoda válčení ukazuje, že je potřeba, teďka si vymyslím, 10 tanků, tak když se tam pošlou 100 tanků. A na těch ztrátách zase tak až moc jim nezáleží, i když si myslím, že ta doba, kdy takhle mohli argumentovat dovnitř té vlastní společnosti, už je také pryč, přece jenom ještě pořád tato metoda, ta je používána. A je to vázáno na to, co se odehrálo po prvních týdnech války, kdy Putin rozhodl, že se někteří velitelé stahnou pro neúspěch ze svých pozic a budou nahrazeni jinými staršími, zkušenějšími veliteli, kteří už někdy dokonce byli i, i v záloze. A ti přinesli tenhle ten aspekt, ta kvantita vždycky je schopná převálcovat tu, řečeno v pochopitelně, tu kvalitu, která proti ním stojí. Pedlo to k nějakému úspěchu tohle nasazení těch starších zkušenějších? Vede to k tomu, že se vede válka mnohem brutálnějším způsobem. Chybí takový ten, ten gentlemanský přístup. I za války se zkrátka dá chovat, řekněme, lidsky a tak, aby se neprováděly údery, které likvidují civilní objekty, kulturní památky a podobně, což si myslím, že to už se dávno překonalo. Rusové dneska postupují skutečně velmi destruktivním způsobem, ale postupují pomalu, krok za krokem. Ty úspěchy nejsou nějak velké, ale přece jenom víme, že vždycky dojde k nějakému byť omezenému pohybu směrem vpřed. Bude to pravděpodobně ještě dlouhá válka a bude mít za následek mnoho, mnoho obětí vedle toho materiálního ničení. Hostem interview je dnes bývalý náčelník generálního štábu armády České republiky Jiří Šedivý. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Už celé týdny sledujeme tragický osud města Mariupol, které leží tady na samotném e, východě Ukrajiny u Azovského moře. E, Moskva vyhlásila vlastně už 21. dubna, že tam zvítězila. Víme, že stále ještě se bojuje o ty ocelárny Azovstal, ale dá se předpokládat, že zbytek města opravdu mají rusové pod kontrolou? Já si myslím, že mají. Ostatně tohle přiznali už Ukrajinci několik týdnů zpátky, takže um, Mariupol je už, abych to nechtěl říct uh, nějak nevhodně, ale uh, zkrátka Mariupol je ztracen. Hmm. A s tím souvisí řada aspektů, které potřeba vzít v úvahu. Samozřejmě, že můžou být určité prostory, objekty, kde bude ještě zbytek několika bojovníků, kteří se ještě budou bránit, ale jsou to skutečně už jenom ostrůvky odporu mimo toho a zovstalu té velmi šlenité industriální oblasti Mariupolu, ale myslím si, že i zde dojde k tomu, že jednou, dříve nebo později, rusové i tento prostor ovládnou. Je ten Azovstal významný i v tom celkovém obrázku, nebo to je prostě kapsa odporu, která ale má jen lokální význam? Já si myslím, že zpočátku pravděpodobně Ukrajinci chápali Mariupol jako takový za vzor toho, co s čemu se říká ten odpor, ikona toho vlastenství, což si myslím, že byla chyba, protože ve své podstatě tam zahynula obrovská spousta civilních obyvatel a samozřejmě i vojáků. Každý velitel, jedno jestli to je nejvyšší velitel ozbrojených sil, nebo i ten, který plánuje nějakou operaci nižší úrovně, musí provést řádné vyhodnocení, varianty, jak ten úkol plnit a do jaké míry buď útok, nebo obrana má skutečně smysl, aby splnila onen cíl ve vztahu ke ztrátám, územním zisku a podobně. A Mariupol, dnes se dostáváme do situace, že sice víme, že Rusové téměř zničili, že to je něco, co jsme opravdu neznali a ani jsme nepřepokarali, že by něco takového mohli udělat. A ta válka, která se soustředila v této oblasti na Azovstal, na ty ocelárny, tak bude znamenat, že skutečně to finále bude podle mě krvavé. A to bych zazlíval vedení ukrajinské armády, říkám to už po několikáté, že v okamžiku, kdy Ukrajinci sami oznámili, že nemohou pomoct obráncům Mariupolu, protože už se Rusové dostali daleko a zatlačili daleko na západ, tak měli vydat ne pokyn, doporučení, ale rozkaz těm válečníkům, aby se probili zpátky na ukrajinské území. Mrtvý voják není k ničemu. A tak kvalitní vojáci, kteří tam momentálně bojují za Avzovstal, tak takových určitě Ukrajina moc nemá. Ať se díváme na kvalitu jejich armády jakkoliv. Kolik jich tam může být? Mluví se, že až 2000. já si myslím, že to není už pravda, takové množství vojáků tam být nemůže. Dokonce i kdyby to byla pravda, tak by potřebovali například pro tu bojovou činnost mnohem větší uh, zásoby, ať už jídla, vody, munice a podobně. Takže já si myslím, že jich je méně, byť spojují velmi statečně, to je bez jakýkoliv diskuzí. Ale myslím že ten jejich osud je bohužel až příliš... Uh, řekl bych, v barvě v černých barvách, hmm. abych byl aspoň trochu uh, umírněný z tohoto pohledu. A rusové, protože se jedná o vojáky speciálních uh, sil, speciálních, speciální, speciální to jsou ty výsadkáři a bohužel i ti uh, vojáci pluku uh, Azov, který je považován za takové ty úhlavní nepřítele uh, Ruska, a myslím si, že tam nějaké slitování nemůžeme čekat. Je to brutální, je to nelidské, ale bohužel taková situace asi pravděpodobně ty vojáky tam čeká. Pokud Mariupol je tedy pro Ukrajinu ztracen, má Ukrajina ještě nějaké opěrné body na pobřeží Azovského moře, tedy v té oblasti mezi Mariupolem a Krymem? V zásadě už, pokud vím, tak nemá. ten Celý ten koridor už je ovládaný Ruskem, mimo teda té určité části. A dokonce si myslím, že vůbec ta, ten boj o Azovstal ve své podstatě pro Rusy nemá žádný zásadní význam, vzhledem k tomu, že ty komunikační linie už jsou zabezpečeny. Ale Rusové se tam stí takovým způsobem, který pro normální civilizovaný národ, a tak, jak jsem na začátku říkal, že existuje také určitá gentlemanská dohoda o tom, jak se vede válka, tak tu nerespektují. Kdyby skutečně byli co k čemu, tak jednoduše ty bojovníky nechají odvést, nechají odejít a zastaví to krve prolití, včetně ale toho, že tam umírají i, i ruští vojáci. Co situace u Černého moře, tedy západně od Krymu, ukrajinský generální štáb oznámil, že ruské jednotky přišly o několik pozic mezi Mikolajivskou a Chersonskou oblastí. Dá se z toho tedy vyvodit, že Ukrajina dokáže dobít některá území zpátky? Samozřejmě, že se tak stává. Ukrajina je schopna dobývat některé oblasti vesnice, tak jak se deklaruje, ale nemyslím si, že mají momentálně teď ještě takovou sílu, aby provedli nějakou rozsálejší ofenzivu a obsadili zpět nebo osvobodili zpět rozsálejší území. Něco jiného severně od Kieva, ale tam odešli rusové sami a upřímně potřeba říct, že kdyby neodešli, tak by asi Ukrajinci měli poměrně velké problémy celou tuto oblast dobít tak, jak momentálně mají pod kontrolou. Ale uvidíme, co se stane do budoucnosti, protože já si myslím, že se blížíme skutečně k tomu kritickému okamžiku, kdy buď rusové selžou, anebo překonají tu obranu, která je budována Ukrajinci. A v té sekvenci kroků v první řadě se soustředí, a myslím si, že to i ukazuje to soustředování vojsk Ruska na tu, řekněme, východní Doněckou oblast, kde tím hlavním cílem, který mimochodem ale deklaroval i Putin na začátku této války, že musí obnovit tu svrchovanost nad tou oblastí Doněcka a Luhanska, což je de facto posunout celou tu oblast, kterou ovládají Rusové směrem na západ do těch tradičních hranic, které jsou dány Luhanské a Ukrajinské oblasti. A... Kdy myslíte, pardon, že to do toho vstupuji, ale kdy myslíte, že by mohlo dojít k té Kumulaci, k tomu zlomovému okamžiku, který podle vás se blíží? Já si myslím, že do týdnu to bude určitě. Nemyslím si, že to bude 9. května, tak jak se někdy spekuluje. Ale to soustředěvání vojsk ukazuje na to, že taková fáze této ofenzívy se, se blíží. A souvisí to s tím, jak budou schopni Ukrajinci snášet ten ten nápor ruských vojsk, protože, jak jsem řekl, musí také provést už obměnu vojsk na tom prvním sledu, pokud už ji neprovedli a tam oproti té první fázi, kdy bojovali vojáci, kteří měli mnohem větší bojové zkušenosti, začnou nastupovat vojáci, kteří už takové zkušenosti nemají, což je spojeno potom s efektivitou toho válčení. A teprve potom se Rusové soustředí na tu jižní část, to znamená Cherson, směrem na Oděsu. No a když právě člověk hledí na mapu, nemůže ho nenapadnout, že cílem Ruska je odříznout Ukrajinu od moře? Já si myslím, že to je určitě tak. Otázka zní, co se stane s Oděsou. Poslední informace, které přidala ukrajinská zpravodajská služba a bylo i oznámeno, že se soustředují ruská vojska námořní pěchota nebo námořníci poblíž toho pobřeží směrem na Oděsu. Nemyslím si, že by byli schopni provést nějaký výsadek a ovládnout Oděsu. Oděsu je moc velký, moc velké město na to, aby rusové v této fázi a za toho, těchto podmínek Oděsu ovládli. Ale myslím si, že budou schopni ji obejít a nějakým způsobem eliminovat jak z moře, tak, tak z pevniny. Pro něj je určitý problém bez sporu překonat tu deltu Dněprů, která je hodně členitá, poměrně hodně toků, ramen toho, této řeky. Takže tam si myslím, že Rusové budou muset jít severněji, aby trochu zjednodušili ten postup. Ale myslím si, že se v se musí připravit na to, že zejména té okrajové části oděsí budou také bombardovány, také budou ničeny. Doufám, že nebudou Rusové natolik. Bezohlední, že budou ničit tu historickou část, střed Oděsi. Když ještě se zeptám na ty samotné útoky z moře, tak za velký úspěch Ukrajinci považují potopení vlajkové lodi ruské flotily v Černé moři křižníku Moskva. Jak významné to vlastně je? Tak samozřejmě to je významné, ten křižník byl poměrně dobře vyzbrojen, alespoň tak to vždycky bylo deklarováno. poměrně velké palebné síly. On neměl jenom ty raketové schopnosti, ale zároveň i ty protiletadlové proti raketové schopnosti. A to určitě Rusů musí chybět v té další fázi. Taková to loď, která má měla takovou výzbroj, ta určitě měla se hrát poměrně významnou roli takže nejenom ta symbolická. Právě to jsem myslel, jestli je tam významnější ta, ta symbolická rovina, anebo opravdu z praktického hlediska prostě ta loď bude chybět. Myslím, si, že to je obojí, že za prvé, z hlediska vojenského určitě bude chybět, to je bez zesporu pravda. A zase, že nejsilnější válečná loď Černomorské flotily nesoucí jméno. Na hlavní města Ruska je potopená. To si myslím, že je významné i z hlediska toho, takové té, té morálky, toho symbolu. Hostem interview je dnes bývalý náčelník generálního štábu armády České republiky Jiří Šedivý. Prakticky u všech zpráv, které přicházejí z bojiště, stojí, že je nelze nezávisle ověřit. Jak těžké je třeba i pro vás, jako profesionála, získávat ověřené informace? Tak samozřejmě to je velmi, velmi složité. Já nemám přístup k nějakým typicky zpravodajským informacím. Je potřeba se orientovat v těch různých webech, které předávají informace. Musím říct, že neúplně věřím tomu, co říkají Ukrajinci. Protože je zřejmé, že přehání, Ale to je, to je obecné, to se děje na obou stranách. Dějí to i rusové, i když rusové nejsou tak aktivní v médiích a ani nemají dosah sem do této části Evropy. Ale vidíme to z toho, že americké, britské weby a zprávy, které přichází například z Ministerstva obrany Velké Británie, které relativně často provádí ty reporty o tom, co se tam vlastně děje, tak snižují například počet ztrát, které deklarují Ukrajinci. Já mám takovou pomůcku, že si vždycky řeknu, hele, to, co říká jedna z válčících stran, zkrať to o 30% a dostaneš se blízko k realitě. To znamená, že když Ukrajinci v tuto chvíli říkají, že bylo zabito asi 24 700 ruských vojáků, tak to byste tedy o těch 30 No ale to už zkrátí například právě ty Britové nebo Američani. Oni říkají že ta čísla je mnohem menší. A otázka z zní totiž, i ti Ukrajinci jednou říkají, že bylo zabito, nebo potom říkají, že bylo vyřazeno boje. To znamená zabito, zraněno a jsou nezvěstní. Že jo. Takže ono v té definici je také potřeba hledat, co to číslo vlastně obsahuje. A bez jakýkoliv diskuzí ale. Ten počet mrtvých vojáků, ruských vojáků je hodně vysoký. I kdyby to nebyla pravda, to co to velké číslo, které teďka jste řekl, tak je to zkrátka obrovské množství vojáků. Takový, to, takový počet vojáků Be, nestratili. Desít, desítky tisíc. To, desítky to se tisíc. dá brát tedy za potvrzené. Samozřejmě, že ano. A takové ztráty neměly rusové ani v válce v Afganistanu. Tam měli přes 14 tisíc mrtvých vojáků. A přesto to i v té době socialismu zvedlo poměrně silný odpor uvnitř té sovětské společnosti. Já si myslím, že tohle to čeká Putina také. Pak je tam ještě jedna věc. A sice, že bylo zlikvidováno asi 12 ruských generálů. Jak důležitá to je okolnost v tom celkovém pohledu? Tak za prvé, u těch generálů máme poměrně přesné informace, i když musím upozornit například na takový ten debatu, která byla o náčelníkovi generálního štábu Gerasimovovi, který měl být zraněn. Nakonec se ukázalo, že zraněn nebyl. Ale to zkrátka v té válečné mašinerii takhle je. Počet těch ruských generálů to nemůžou ani Rusové zatajit. Tam je to zcela, zcela zřejmé. Ale ukazujete na to, že se dostávají títo vysocí funkcionáři oproti normálním standardům hodně blízko na přední okraj. Neznamená to, že nemůže generál přijít o život. To se dělo i jindy za druhé světové války i později. Ale u těch rusů to momentálně hodně, hodně znatelné a ukazujete na to, že pokud se nedaří, tak na přední okraje k velitelům těch taktických stupňů, to zná velitelům praporů, maximálně pluků, se vlastně přesunou ti vysocí funkcionáři, aby tam buď udělali pořádek, nebo aby mm. udělali nějaká opatření, aby si zjistili, co je skutečně realita. A v takových situacích potom ti lidé jsou s trčem, těch vlastních bojových činností, No tak. a já myslel to i tak, jestli tím, že vlastně to už je poměrně značný počet, nebo aspoň se to tak jeví, jestli to může mít nějaký zásadní vliv na velení v ruské armádě. Tak samozřejmě, že čím vyšší velitel je vyřazen z boje jakýmkoliv způsobem, to může být také raněn, to nemusí být zrovna zabit. A tak to vlastně znamená narušení celého toho systému velení. Velitel je nositelem té idei toho útoku nebo obrany vedení bojové činnosti. On rozhoduje On vlastně definuje, jaké jsou hlavní parametry toho daného boje, té dané jednotky, útvaru nebo svazku. A pokud přijdete o velitele nebo zástupce velitele, tak přijdete o obrovskou sumu nejenom zkušeností toho člověka, které sebou přinášel do té funkce, ale i těch znalostí konkrétní situace v tom konkrétním čase. Já si myslím, že tady ještě jedna věc, o které se moc nemluví, a to je neschopnost Rusů vůbec utajit pohyb vlastních lidí utajit hovory, které určitě musí být spojeny s tím, že jsou Ukrajinci schopni identifikovat, kde se kdo pohybuje a kam vlastně tu palbu vést. To je s tím, že třeba nemají na té nejméně taktické úrovni vůbec utajované, utajované vysílačky. A tyhle informace kde především se získávají? Pro Protože poměrně dost se psalo například v amerických médiích o tom, jak významnou službu poskytují Spojené státy tím, že sdílejí zpravodajské informace. Myslíte, že tedy Ukrajinci dostávají ty zpravodajské informace od západních zemí, nebo jsou to jejich vlastní? Myslím, to je obojí, že je potřeba vidět, že ty zpravodajské informace, kterým předávají američané, britové, ale i další, tak jsou velmi cené. A jsou to především informace, které se týkají takového elektronického průzkumu. Vám říkají třeba, kde se pohybuje nějaký vysoký funkcionář, protože tam je takový telefonický nebo radiový provoz, pohyb osob, pohyb vozidel, nějaké typické markanty, které ukazují na to, že se někdo nějakým způsobem začal pohybovat v prostoru, který je normálně netradiční a neměl by tam být. Určitě Ukrajinci, a bylo to zveřejňováno několikrát, monitorují běžný, normální telefonní hovor na mobilních mm -hmm. telefonech, což je absolutní nekázení, se kterou se Rusové nebyli schopni vypořádat. To je evidentně zjevné, že nejenom ti vyšší velitele, ale dokonce i řadový vojáci používají mobily, což je absolutně zakázáno, taková situace je zkrátka ne, nemožná. Navíc na tyto prostředky jsou potom naváděny střely. A já si myslím, že s tím souvisí i to, že Ukrajinci mají poměrně dobrou tu rozvědku nebo průzkum na teritoriu, to znamená, že tam se pohybují jejich Průzkumníci, vojáci speciálních sil, kteří jsou schopni monitorovat pohyb, kteří jsou schopni navádět a zároveň vyhodnocovat kvalitu těch úderů, které se provádí. Když jsme spolu mluvili v tomto pořadu před vypuknutím války, říkal jste, že není pravděpodobné, že by Rusko dokázalo okupovat celé území Ukrajiny, což vlastně pak vývoj potvrdil. Co myslíte, že teď bude ruským cílem získat co největší území na východě a jihu? Tak já si myslím, že rusové pochopitelně musí redukovat svoje představy o tom, co vlastně na, na Ukrajině chtějí dosáhnout. A myslím si, že to sami ani dneska pořádně neví. No tam to, na to právě se ptám, <hý> jestli je vůbec zřejmé, co je ten cíl v tuto chvíli. Myslím si, že ten původ, ta původní představa, obecně se o tom mluví, byla, že vstoupí na ukrajinské území a všichni budou vítat a, a Ukrajina bude pod kontrolou Ruska. Což se nestalo. Další si myslím, že byl cíl získat levobřežní Ukrajinu plus jich, tak jak jsme říkali, a propojit uh, to oblast Oděskou nahoru na, na Podněstří. A zdá se, že i tohle to bude problém. Takže teď asi pravděpodobně to, ta minimální uh, přestava Rusů je skutečně to, co jsem říkal, ovládnout tu loňskou a Doněckou oblast v těch tradičních uh, historických hranicích, udržet uh, ten koridor možná dokonce ještě rozšířit směrem na Krym. A pokud budou mít síly, tak udělat to, co jsme také říkali, izolovat Ukrajinu od Černého moře a propojit celý ten, ten systém vlastně vzájemné komunikace až do podněstří. Dodává bývalý náčelník generálního štábu armády České republiky Jiří Šedivý, který působí v současnosti na Vysoké škole Cevro Institut. Děkuji, že jste přišel. Děkuji za rozhovor. Děkuji vám, Ecskáno. Od mikrofonu se loučí Jan Bumba.